Z nekonečných hĺbok mojej duše vyžaruje svetlo. Prastaré, nenahraditeľné, večné. Volá ma ako ozvena pravdy. Spieva pieseň môjho bytostného jadra. Túži, horí, pretvára ma a poháňa ma k naplneniu môjho najvyššieho potenciálu. Osvetľuje moju myseľ víziami, prebúdza moje telo pulzujúcim rytmom života. Vedie moje ruky k tvorivosti, otvára moje srdce k nekonečnej pravde. Už viac nemôžem byť malou iskrou vo vlastnom tieni. Už viac nemôžem ukrývať svoje výnimočné dary pred svetlom môjho úspechu. Teraz prichádza tá chvíľa, rozhodnutie, odovzdať sa daru svojej výnimočnosti. A práve tu začína cesta môjho majstrovstva. Som vedená, som inšpirovaná, som sprevádzaná vyššou silou, pohybujúc sa vpred k stelesneniu svojho božského osudu. Dnes mám pred sebou vzácnu ženu, ktorú poznám osobne a ktorá je pre mňa stelesnením vedomej tvorby, premeny a hlbokej múdrosti ženskej duše. Je to žena, matka, partnerka, podnikateľka, ale predovšetkým vedomá tvorkyňa svojho vlastného príbehu. Jej meno je Markéta Van Prchalová a prináša do tohto sveta niečo, čo je pre mnohé z nás možno neznáme, no zároveň je to v nás hlboko zakorenené, v našej ženskej podstate. A to sú posvätné rituály, návraty cyklickosti a spojeniu s prírodou. Markéta je rodená ceremonistka a ritualistka, ktorá sprevádza ženy, ale ja si dovolím tvrdiť, že nielen ženy, ale aj mužov a možno aj celé rodiny na ich veľmi dôležitých životných cestách. Vedie prechodové rituály, ktoré oslavujú prahové momenty v našich životoch. Viem, že maľovala kedysi henou na tehotenské brúška, viem, že mala doma červený stan a viem, že je to žena, ktorá sem prišla nám obnoviť spojenie s našim posvätným ženstvom. Je to kňažka a ja si dovolím aj tvrdiť, že je to šamanka novej doby, ktorá nám s pokorou a láskou pripomína tieto starodávne tradície, na ktoré sme možno už v našej uponáhľanej, modernej spoločnosti pozabudli. Pracuje so všetkými možnými archetypmi nášho ženstva, a to je milenka, matka, čarodejka, bohyňa, tvorkyňa, kráľovná, a cez všetky tieto archetypy nám ženám pomáha objaviť ich vlastnú vnútornú silu. Markéta je cyklicky prepojená s prírodou, hlboko inšpirovaná slnkom a mesiacom, je milovníčkou a oslavovateľkou prechodových rituálov Matky Zeme a kola roka. Okrem rituálov sa ale venuje aj terapiám, osobnostnému mentoringu a organizuje rôzne ženské semináre, kde spája ženy v jednu komunitu, kde sa každá z nás môže opäť cítiť prijatá, pochopená a podporená. Dnes vás pozývam na cestu do sveta rituálov, ženskej sily a múdrosti spolu s výnimočnou ženou Markétou Van Prchalovou. Markétka, ďakujeme za tvoju prítomnosť, srdečne vitaj. Ahoj Paty, moc krát děkuji za krásný úvod, až mě to dojalo, až mě to všechno dojalo, co si tady teď o mě říkala, a děkuji, že jsi to takhle vlastně shrnula i za ty roky, protože já už toho jsem prošla spoustu, věnovala jsem se spoustu věcem, samozřejmě některé věci přicházejí, některé odcházejí, některé cítím, že jsou hlavně pro mě, byly pro mě, ale nakonec se to všechno spojuje v jedno, všechna ta cesta, že jo. Všechny ty cesty vedou tím jedním směrem, ano. Takže já děkuji, že jsem tady a že si dneska o těch cestách, o tom směru můžeme spolu povídat.
Ďakujem ti, Marketka. Poďme vysvetliť našim poslucháčom, ktorí prichádzajú úplne možno poprvýkrát do styku s tým, že počujú slovo rituál. Takže poďme im vysvetliť, čo to je podľa teba rituál. A mňa zaujíma, odkiaľ pochádza ten rituál a kde to možno vzniklo a kde si sa ty prvýkrát osobne stretla vo svojom živote s rituálom. Mhm. Tak rituály samozřejmě jsou tady už, jako jak je dlouhý lidstvo, jak je dlouhá historie lidstva. A myslím si, že my vlastně v dnešní době ty rituály znovu objevujeme. A samozřejmě jsou dva různý přístupy. Buď se můžeme dívat na to, jak to kdysi dělali předci, jaký vlastně oni k tomu měli to pojetí. A tím jsem si taky prošla, jako tím historickým zkoumáním samozřejmě, jak to jako bylo a i takovou tou jako inklinací trošku k tomu žít po staru a žít jako kdysi oni, protože to bylo správně, to bylo lepší, než žijeme my teď. Ale z toho už jsem teda trošku naštěstí, teda trošku víc, dost se osvobodila a vlastně jsem si dovoluju si Mhm. žít tu moderní dobu, tu dobu, ve které jsem teď, s vědomím, že jsem tady správně, že všechno tak, jak je správně se všema technologiemi, se vším prostě s veškerou úrovní vědomí, s tím, co máme momentálně prostě k dispozici a zároveň Mhm. to vlastně propojit s tou moudrostí třeba právě těch rituálů a té esence těch rituálů a vracet tu esenci naspátek do té moderní doby a vlastně se znovu rozpomínat na to, co nám ty rituály vlastně umožňují a co nám do toho života dávají. Stejně tak, jako to dávali předkům v jiných různých etapách té Mhm. minulosti. A to je to skutečně to, jak já říkám, zastavit se v tom proudu života a uvědomit si, napojit se, propojit se, vlastně to slovo spojení je pro mě úplným jako gro všeho, co dělám a myslím si vlastně, že je to gro veškerých lidských bytostí cítit spojení a to nám právě ty rituály umožňují, cítit spojení primárně sama se sebou, protože to je takový jako velice vzácný spojení. A potom samozřejmě spojení se zemí, spojení s druhýma bytostma, s druhýma lidma, s druhýma ženama, jo, ty ženský kruhy. A pak je tam to spojení s nějakým tím větším univerzem, s něčím, každý to nazývá jinak. Ale vlastně ty 4 druhy spojení jsou úplně zásadní a to neříkám jenom z nějakého ezoterického hlediska, to je skutečně jako i z nervového hlediska pro fungování naší nervové soustavy. My potřebujeme, aby jsme se cítili šťastný a naplněný, tak potřebujeme cítit spojení. Mhm. A ty rituály jsou krásným vlastně prostorem, krásným způsobem, krásnou možností, jak si to spojení vlastně propojit, jak si ho dodat, jak ho pocítit a jak vlastně tím pádem zregulovat svoji nervovou soustavu, pocítit štěstí, harmonii, smysluplnost, smysl, život, jo, to všechno, po čem prahneme, jo, a možná to hledáme v nějakých třeba věcech venku, ale tohle je to, co vlastně my bytostně přejeme si v hloubi duše. A to ty rituály pro mě tuhle schopnost mají. A kde si ty prišla A, prvýkrát ano. do styku s nejakým rituálom? Kde to teba oslovilo, keď sa úplne spätne navrátiš? Mm. Já si myslím, že to právě začalo na nějakých ženských kruzích. To Aha. byly já už teď to je třeba 10, 12 let. A vím, že to byly nejdřív takový malinký chvilky. Já jsem si nejdřív o tom začala číst knížky a právě to bylo hodně takový jako, jak to říct, ty rituály z knížek z různých těch keltských tradic a bylo to pro mě takový jako nějakým způsobem dogmatický ve smyslu, hele, já si chci udělat rituál, něco takového tady existuje a musím následovat nějaký postup, jo. A cítila jsem se v tom taková, jako že třeba ten rituál vlastně není pro mě, protože nemám žádné zkušenosti, nevím, jak to správně udělat, ale vlastně postupem času, tak jak jsem chodila na různé semináře a tak samozřejmě, jak jsem jako s tím probuzením tenkrát začala celý ten prostor objevovat, tak jsem se setkávala s různýma druhama
jako rituálu, zastavení se, primárně třeba v těch jako kruzích, ženských kruzích, ale i mužsko-ženských kruzích. Začala jsem chodit právě na oslavy těch jednotlivých svátků kola roku, respektive těch různých, kdo neví, co je kolo roku, ale těch různých zlomových bodů v přírodě, tak jak je třeba právě slavili naši předkové. A to byl pro mě vlastně ten impuls toho propojení se s tou přírodou a zjistila jsem, že něco takového je možný vlastně v rámci těch rituálů se propojit s tou přírodou a jakým způsobem, že si vlastně zvědomíme, co v té přírodě se zrovna odehrává za energie, jaký třeba elementy jsou dominantní, jak nás můžou podpořit, k čemu nás ta příroda zve, v čem nás může jako teď podpořit, čeho se můžeme inspirovat. Aby jsme vlastně jako žili přirozeně, protože já jsem samozřejmě taky žila v nějakém odpojení a trpěla jsem podzimníma depresema, jo, a takovýma těma depkama a vlastně každý rok to přicházelo a teprve až když jsem vlastně se začala více zajímat o ten cyklus té přírody, tak najednou mi to začalo dávat smysl, najednou jsem se tomu otevřela, depky byly pryč, protože jsem věděla, k čemu mě přirozeně tohle období zve, už jsem neplakala po tom létě a po tom radostným bez nějakým starostným jako žití a už jsem vlastně věděla, že ten ponor prostě přichází a o čem to je a už to se dál rozvíjelo, že jo, vlastně ponor, OK, přijetí sebe sama, takže práce s emocema, stínama, jo, a teď si vlastně otevírá všechny tyhle témata, které jsem do té doby neznala a to všechno bylo fascinující a vlastně samozřejmě doteď je fascinující, protože pořád je co, že jo, každý ten cyklus, vlastně každý ten roční cyklus je vždycky nová vrstva sebe a i když máme pocit, že už je to hotový, tak to je jenom ten pocit a vlastně mě baví, že i když si někdy říkám, ne, kdy to skončí, já už nemůžu další nějaký ponory, katarze, další čištění, další vlastně hledání té skutečné pravdy toho, kdo jsem a toho, jaká je moje vnitřní pravda oproti tomu, jaký třeba vrstvy nánosů, vzorců, přesvědčení jsem pozbírala v tom svém životě, tak to mě vlastně třeba na tom podzimu baví. Takže ty rituály vlastně jsem takhle začala nejdřív po různu a pak jsem samozřejmě šla na celý takový ucelený cyklus o rituálech, kde jsme se jako dozvídali o tom, právě o těch různých rituálech, jaký existují, takže už jsem zmínila ty přírodní, spojený s přírodou a pak samozřejmě ty rituály jsem se dozvídala dál o tom, že existují něco jako přechodový rituály, to znamená rituály spojený s cyklem našeho života, to znamená od toho narození, možná i od početí, až po tu smrt, vlastně celý ten koloběh. A potom jsou samozřejmě ty rituály, které souvisí s naší i měsíční cykličností, to znamená s ženským cyklem, s touhle jako proměnou, jak my se měníme v rámci, jako ty ženy v rámci měsíce, což je taky vlastně úžasný pochopit, poznat, přijmout, jo. To je neskutečně, že jo, všechno tohle je osvobozující. A potom, když to celý, všechny tyhle cykly vlastně implementujeme nebo přijmeme, tak ono to možná ze začátku vypadá tak jako těžký to jako pochopit, navnímat, samozřejmě to trvá nějakých pár cyklů a ten životní cyklus samozřejmě máme jenom jeden, ale jak třeba provázím jiný v různých fázích toho životního cyklu, tak mi to samozřejmě jde rychleji taky navnímat tu hloubku, tu důležitost, tu posvátnost toho. Takže to mě potom vedlo k tomu ty rituály vlastně sama začít si dělat pro sebe. Začala jsem je dělat pro svý nejbližší, pak se začaly ozývat i lidi, který jsem vůbec neznala a já jsem jako tenkrát jsem si vůbec nevěřila, že bych mohla něco já takového dělat. Pro mě to bylo neskutečně jako wow a neskutečně jako nedosažitelný a jo, vlastně samozřejmě ta cesta souvisela i s mojí cestou hledání svých sebehodnoty, svýho vlastního sebe, vědomí sebe sama a vlastně takže jsem ani si tohle jsem nikdy nepomyslela, jo. Já jsem vždycky říkala, vždycky nás ve škole učili, co chceš bejt, ale vlastně nikdy nám nedávali na výběr to si vymyslet to své vlastní, jo, nebo vlastně, že je tady spousta možností, které ty můžeš si poskládat a mě to vlastně
těch rituálech mě to celé doklaplo, to všechno, co jsem kdy hledala, to všechno, co mě kdy naplňovalo, to všechno, co jsem kdy chtěla dělat, ale ty jednotlivý třeba obory, to prostě nedával, nemohli mě naplnit, jo, a já jsem byla taková v tom, že musím si vybrat jedno z toho a vlastně jsem tím dost trpěla. Až v těch rituálech mi to všechno zaklaplo, všechno mě tam, všechny aspekty mě, i všechno vlastně, veškerý můj život, tím, čím jsem prošla, veškerýma mýma jako životníma zkušenostma v dětství, jo, tak mi tam dávají smysl, protože mnoha věcem rozumím, ve spoustě věcí vlastně tím, že jsem to sama prožila, chápu emoce, chápu prožitky druhých lidí. Takže celá ta moje životní cesta Mhm. nějakým způsobem tady k tomuhle vede neustále. Myslím si, že je to něco, co mi bude dávat smysl do konce života, protože to je, nevidím v tom, nevím, co by se muselo stát, jo, Jo. aby to přestalo Jeden, dávat smysl. jeden cyklus, ktorý sa bude non-stop opakovať. Jo, ako si Mhm. povedala, začína narodením, medzi Mhm. tým niečo, smrťou, ale je to cyklus. Po ňom začne ďalší cyklus. Přesně. Markéta, ďakujem ti krásne. Ja chcem vypichnúť ten bod pre Mhm. našich poslucháčov, ktorí si povedala o tom, že ako si spomenula to, že buď máme rituály spojené s tým, že hľadáme v tej minulosti po tých predkoch, čiže vlastne tá cesta do minulosti, ale zároveň ťa to prinieslo do toho, že OK, ale minulosť tu nie je, ja som tu a teraz, takže aj ja som tá, ktorá tvorím, ja sa môžem inšpirovať z tej minulosti, môžem si zobrať, ale ja som tu a teraz. A tam bol jeden veľmi krásny bod spojený s tým hľadaním samého seba, že vlastne teba to ťahalo do tej minulosti. Teba tá duša hovorila, choď tam, študuj to máš rada, to poznáš, to možno máš z minulých cyklov. Jo, to poznáš, to je veľmi dobre. Ale v tomto cykle, v tomto živote si tam mala ten strach, si tam mala to, že si neverila, že proste si to videla, že ale však ma to v škole neučili, že toto môžem robiť. To mi nepovedali v systéme, že ja ako žena mám takéto možnosti a sily. A to je podľa mňa krásny bod pre našich poslucháčov si uvedomiť to, že nám stačí vnímať to, kam nás to volá. To, čo nás v podstate baví, a je jedno, či to poznáme, či to niekto robí, či to nerobí. Tá cesta sa už nájde, ale to, čo mňa volá, a možno ma bude volať tá minulosť, pretože v tej minulosti je tam všetko. Tí predkovia si toho zažili veľa a v tých cykloch vieme toho veľa nájsť. Takže pozrieť sa tam, čo ma volá, čo mi robilo dobre, keď som bola to malé dievčatko. Čo ma bavilo, čo som robila, a robilo ma to šťastnou, prirodzene. A potom to šťastie sa cezo mňa mohlo šíriť ďalej. Takže to bol krásny bod, Marketa. Ďakujem ti za to, že si popísala tú svoju cestu a nám priniesla to vedomie, že mám hľadať v sebe. A teraz, keď mi dáš možno tvoju spätnú väzbu, ako vnímam ja rituály, z môjho uhla pohľadu, pre mňa to je rituál, je pre mňa, že zhmotňujem svoju dušu, to, čo neviem nejako uchytiť, popísať, ale čo viem, že je, lebo to cítim, lebo je to väčšie ako ja, pretože mi to dáva život, pretože ma to proste každý deň, je to niečo vyššie nado mnou, je to tá moja duša, ten môj duch. A skrze ten rituál je to pre mňa, že ho môžem zhmotniť. Ako ty si povedala, že sa môžem spojiť s ním tu a teraz, že sa s ním môžem tu a teraz zastaviť na chvíľku, pretože ten rituál je to zastavenie. Jo, že si dám si tam tie sviečky, pôjdem do tej prírody, spojím sa s tou vodou, urobím si ten oheň, zaspievam si, zadúpem si alebo čokoľvek. A tým pádom dám priestor duši, aby sa prejavila v tej hmote. Určitě krásně jsi to popsala. Já vlastně vytvoříme prostor pro to, jednak to přesně jako cítit to fyzicky, tu duši, jak ty říkáš, jo, Ja. a jednak vlastně ji slyšet, vlastně udělat si v tom běžném čase, často zahlcujícím, že strašně moc podnětů máme, sociální sítě, ta mysl je samozřejmě přehlcená a vlastně, aby jsme slyšeli tu naši duši, která má všechny odpovědi
na Mhm. všechno, což se často snažíme vymyslet hlavou, tak my se potřebujeme slyšet a slyšíme se tak, že se spojíme se svým srdcem, že srdce je místo, kde ta duše sídlí, samozřejmě nás přesahuje, ale takové to primární, kde cítíme, že i když si šáhneme takhle na ten střed toho hrudníku, tak tam jsme to prostě jako my a s tímhle místem, když se spojíme, tak tam přichází ten pocit toho bezpečí, toho známa, toho klidu, toho právě spojení, toho uklidnění, zase už tam jede to, tohle jsem já a tu důležitou věc, co to si řekla, že pokud chceme být v životě šťastný, tak potřebujeme poslouchat z tohohle místa, kam nás to volá. A to je fakt jediná věc, kterou my potřebujeme udělat, každý, aby každý, kdo si pokládá otázky z toho, jak být šťastný, co dělat ve svém životě. A ono to samozřejmě začíná možná nějakým malým hláskem, který naše hlava často jako rychle zatne, jakože jo, mě by bavilo, já když jsem se tenkrát jako poprvé napojila na se, tak mě bavilo dělat korálky, ale že jo, moje mysl říká, no ale co ty, jak se budeš živit někde korálkama, to nejde, že jo, máme tam tu tíhu toho, že se musíme nějak uživit, že nemůžeme prostě si tady, a jo, korálky a malování a dělání lapačů, to si dělala prostě v 15, to bylo super, ale teď to musí být už vážný, seriózní, už se jako rozhodni pro něco, ale to je právě ta, jo. Tak to je To je taková ta takhle tíha, ktorú to je, potrebujeme jo, jo, odseknúť? Nie. že tam prostě bezpodmínečně následovat to, co mě baví v tuhle chvíli. A máme možná pocit, že to musí, protože máme takový to, musí to být navždy, to rozhodnutí toho, co budu dělat a co to musí být jako teď navždy. Ale ten život je proud a ten život je neustále se vlastně proměňuje a je v pořádku, že vlastně my se proměňujeme a my proměňujeme to, co nás baví a to, co mě baví teď, mě dovede k něčemu, kam já mám jít a bude mě bavit potom a bude se to proměňovat. Je to v pořádku, ale já musím následovat tu vnitřní touhu. A tam s tím se pojí taky třeba často spousta přesvědčení o tom z různých sfér, že touhy jsou špatný, že touhy jsou hříšný, že touha je tam prostě nějaký jenom mamon, jo, ale ta touha je tam skutečně vložená jako z té božské podstaty a ty touhy jsou to, co nás prostě vede. Jestliže já po něčem jako ze srdce toužím, samozřejmě pak je tam taková ta jako boční cesta, jestli ta touha je skutečně jako ze srdce, anebo takový to Ale nahrazování si, tam jsou různý, jo, pro každého jsou tam různý úskalí toho, no. hele, možná tam dojdeme a zjistíme, že to vlastně nebyla touha ze srdce tolik, ale to je taky důležitý vlastně poznat, že jo, všechno je v pořádku, všechno jsme tady proto, aby jsme se učili, takže jo, není žádná špatná cesta vlastně, když to tak řeknu, je jenom cesta toho učení. A to je vlastně úžasný, když si tohle uvědomíme, že nic není špatně, všechno se děje pro nás, ve všem se učíme, ve všem rosteme a pojďme tam, kam nás to prostě volá právě teď a neznamená to, že je to jako jediná cesta, kterou kdy půjdeme, ale ona díky tomu, že na ní nastoupíme, se otevřou další cesty. Tak to prostě je a tak jsem si to nepřečetla, tak jsem to prostě sama zjistila svým životem a jsem za to neskutečně vděčná a takhle prostě už budu pokračovat jenom dál. Super, Markéta. A čo by si povedala, ako nám rituály slúžia, ako nám pomáhajú napríklad v takom našom každodennom, dennodennom živote? Zastaviť sa na chvíľku, na tých 5 minút, lebo my sme povedali, že to je o tom zastavení, že to je o tom prepojení, že je to o tom zhmotnení toho ducha do hmoty. Takže ako nám to slúži každý deň podľa teba si urobiť ten rituál, to miesto, ten čas? Super, to právě ty každodenní rituály, o těch to pak nakonec je, že jo? Protože život se skládá z malých jednotlivých okamžiků, z jednotlivých dnů. Máme často pocit, že to jsou nějaké velké věci, že jsou to obrovské ceremonie, ale ono to je ve skutečnosti o té minutě, o těch 3 nádeších. A ty pak dělají vlastně náš pocit ze života, máš jako, jo, to se skládá se to z těch Áno. malých momentů, ten život. Nemusíme čekat na nějaký tady veliký přechodový rituály, veliký ceremonie, šamany, jo, Mhm. velký kruhy. Ono to ve skutečnosti o tom každodenní chvilce a ty každodenní rituály jsou vlastně velice důležitý v tom, aby jsme ten život vlastně prožívali a nejenom přežívali, což je velice taky jednoduchý k tomu sklouznout, že vlastně jedeme, dny utíkají a najednou je měsíc, 2, rok
pryč a my máme pocit, že jako vůbec nechápeme, kam nás ten jako vlak, že jedeme nějakým vlaku, ve kterém vlastně vůbec nevíme kam, řítíme se, nevidíme ani okolní krajinu. Mhm. A takže každý to, ať je to ráno, ať je to večer, ať je to fakt 3 minuty a to já jako opravdu zdůrazňuji, že k tomu nejsou potřeba složitý postupy, složitý pomůcky, že všechno je to vlastně primárně o tom našem vědomí, který do toho momentu my vložíme, do toho, že ho jako skoncentrujeme a dáme sobě nebo k sobě do té do toho čaje, do té svíčky, do těch 3 nádechů. Ráno 3 věci, za co jsem vděčná, večer 3, za co věci jsem vděčná a je to naprostý game changer vlastně potom, jo. A jsou to ty maličké věci, které dělají ty velké změny. Takže kdokoliv by jako nějakým způsobem si myslel, že rituály nejsou pro něho, že je to něco cizího, vzdáleného, tak naopak začíná to tady a všechny ty větší věci nejsou vlastně taky nějakým způsobem vzdálený, jenom jsou o tom životě, vždycky byly, jo. Možná máme často, nebo spousta lidí rituály spojený právě s těma různýma minulejma kulturama, který to dělají po svým. Ale jak říkám, my v dnešní době, tak jak to minimálně přináším já do téhle doby, je to, že nás to spojuje s tím naším životem a s tím prožíváním toho, co je teď, toho, co je u nás, v nás, okolo nás, té změně, co se děje, nebo toho, co je důležitý, tak aby jsme si na to udělali ten prostor. A nejdůležitější jsme potom, že na každé té cestě, aby jsme mohli naplňovat to všechno, tak jsme my, musíme být naplněný my. Mhm. A zase od všude to slýcháme, ale častokrát potřebujeme silné zkušenosti pro to, aby jsme si to skutečně uvědomili, že nejdřív musíme být naplněný my, nejdřív musíme být v pohodě my, Mhm. aby mohly být v pohodě naše děti, partneři, aby jsme mohli nějakým způsobem přinášet ty svoje dary kamkoliv už, v jakýmkoliv prostředí už jako jsme. Takže to je úplně ty rituály. Ďakujeme, Markéta, za to, čo si povedala. My zdieľame rovnaké rituály, pretože aj môj ranný rituál a večerný je prvé, čo ráno ešte ani neotvorím oči, ale len sa svojim vedomím už dostávam sem a moja mysel sa zapája, tak si hneď hovorím, za čo som dnes vďačná. Mhm. A precítim, ešte som koľkokrát v posteli, ale takže ten rituál je tam a takisto ten večer, tie malé chvíľky. Jak bych tomu můžu chytnout jednu myšlenku, která je pro mě naprosto důležitá, že já jsem měla často pocit, že třeba některý dny se nic nestalo, některý dny jsem neudělala nic důležitého, některý dny jsme prostě vůbec nikde nebyli, nic jsme jako, jo, takový ten pocit, že něco bych měla, ale pak jsem si vlastně na konci dne uvědomila, a co bys chtěla víc, všichni jsme zdraví, všichni jsme tady spolu, máme co jíst, střechu nad hlavou, že nikde žádná, to je vlastně přece ty nejdůležitější věci. My jsme dneska prožili, byli jsme spolu s rodinou, měli jsme co jíst, hráli jsme si a to je vlastně stejně to nejvíc v tom všem, jo. Takže to mě zase vždycky vrací k takovému tomu, když mám pocit, že někde něco musím velkolepě, jako tak tahle ta vděčnost právě, jak říkáš, no, je stejně nejsilnější. Krásne. A mohla by si sa s nami podeliť o nejaké tvoje osobné denné rituály? Ty si nám už povedala, že máš ten rituál vďaky. A máš ešte niečo také, čo by si nám mohla pozdieľať, alebo čo ti prichádza teraz, že by si rada s nami pozdieľala? Čo je dôležité pre teba? Já si myslím, že to nejsou žádný přelomný věci, právě proto, že jsou to ty každodenní věci, ale vlastně tak, jak jsem tady 36 let na planetě Zemi, a tak už jako začínám víc vnímat to, které věci mi dělají fakt dobře a které věci fakt mám napsaný, že potřebuju ten den udělat, abych cítila, že jsem něco udělala pro sebe a že to mělo smysl a že jsem vlastně nasycená a že je mi dobře. Jo, to Mhm, znamená přesně ráno nějakým způsobem aspoň tahle ta minuta, samozřejmě já mhm. mám 2 malé děti, ráda bych si zameditovala, jo, já fakt bych ráda, ale někdy, v Až budoucnu. keď dovolí čas. Jo, takže já prostě takhle přesně to je o tom, jak ten život je. Takže rozhodně tohle raní, ty jo, my jsme tady všichni spolu v té posteli, protože spíme všichni ve stejné posteli, tak to je vždycky pro mě jako obrovská vděčnost toho, že tady spolu se můžeme tulit a že jsme všichni zdraví, nic nás netrápí. A potom tam mám
to samý večer, jak už jsem říkala, a pak tam mám teď už i tanec. Aha. Prostě. A s dětma, jako stačí jedna písnička denně si zatancovat, ideálně samozřejmě dopoledne třeba, protože to je naprosto to změní, Mhm. nic to nestojí časově a změní to úplně jako vibe, změní to všechno, teď to ty víš, že jo, Mhm. ty s tancem, ty to víš, jak úžasný nástroj to je a stačí jedna písnička, na kterou mám já ráno chuť a tu Mhm. si pustím, než najede Štístko a Poupěnka, co převezmou děti a tak, ale ta moje jedna a oni tancují se mnou a vlastně úplně se to rozproudí a mám z toho radost, že se nám to fakt daří jako a že ty moji kluci malí ten tanec má jako něco, co prostě je přirozeně v našem životě a ta radost, která ty endorfíny, že jo, který se tam vyplaví, udělají prostě takovou tu kotvu radostnou v tom dnu. A stejně tak mám potom večer knížku, nějakou knížku, která, a zase já mám třeba energii na 5 minut, ale vlastně vnímám, že když je to 5 minut každý týden, teda každý den v týdnu, tak po tom týdnu už je to dost a už vlastně se cítím oblažená v tom, že jsem si něco přečetla, že jsem se třeba něco dozvěděla, že jsem se někam posunula podle samozřejmě druhu knížky, který mám. A ta večerní, tohle jsou jako takový 4 kotvy a ty ostatní se proměňují v rámci třeba programu, který ten den mám. Mhm. A, a pak je tam samozřejmě skincare, péče o sebe, takový to ideálně si Áno. dát vanu nebo sprchu, ale vlastně i ta sprcha, zase já to už to beru jako samozřejmost, tak si třeba na to nespomenu, to teď všechno zmínit, ale vlastně ta sprcha, která já když přijdu domů po dnu, tak dřív jsem to dělala, že až všechno udělám, tak se půjdu opečovat. A teď udělám první, že se potom dnu opečuju. A to je úplný game changer. Jo, že se vlastně očistě, omeju, úplně spláchnu obličej, pak si namažu ten obličej a to stejný vlastně samozřejmě i ráno v menším tom, Mhm. ale taky jsem vlastně měla doby, kdy jsem to nedělala, protože bylo něco důležitějšího Mhm. jako než jsem byla já, než bylo tohle, ale teď už vnímám, jak moc je to pro mě důležitý v tom celostním pocitu v těle a tom, že jako pečuju o sebe, protože mi víc a víc dochází s tím věkem, že kde jako sebe sama nějakým způsobem popřu nebo upozadím, tak se to skutečně potom v tom stáří nekompromisně prostě projeví. A jako fakt nekompromisně. A Mhm. jakože fakt strašidelně. A my si to, já si myslím, že si to ani neuvědomujeme, ty jemný niance, kdy my to děláme, ale Mhm. jak se to tam kapka po kapce střádá, a my si to prostě jako vyzvedneme fakt jako nějaký dividendy, Mhm. dividendy ve stáří toho, co jsme si jako ukládali, doslova. Jo, Mhm. takže já teď fakt vylaďuju úplně jako to vnímání sebe, kde to ještě na jakých úrovních dělám, protože vlastně nějakým způsobem je pro mě ten obraz stáří, tak jak ho vidíme teďkonc, v Mhm. naší kultuře strašidelný, jakože a pro mě nepřijatelný. A Mhm. tak vlastně zkoumám a zajímám se, co k tomu vede, že to je takhle a co já s tím můžu udělat, aby to tak nebylo, protože si nemyslím, že je to ta nejvyšší pravda o tom, jak má vypadat stáří. Jo? Mhm. Mhm. A to nevím, to jsme trošku odbočili. Skvelé, Markéta, ďakujem. Ja nás trošku vrátim naspäť a vlastne vrátim nám naspäť k tomu, čo si hovorila a ty si tam krásne zase spomenula tanec, spomenula si tam tú vďačnosť a spomenula si tam knižku a tiež to mám rovnako, tiež to mám tanec, tiež to mám knižku a je to presne ako, to je to krásne si uvedomiť, že ten tanec je zdarma, je pre každého dostupný, je tu a teraz, je len o tom, že si zapneš tu pieseň. Každý z nás máme doma rádio, máme internet, máme telku, takže len si naladím tu jednu pieseň a spojím sa so sebou, so svojím telom. My hľadáme, no, ako ľudia, my hľadáme to, že čo nám pomôže a tak ďalej. Aha, pomôže ti vedome tu a teraz precítiť vo svojom tele vďačnosť. Za to, že počuješ, za to, že máš internet, za to, že môžeš byť tu a teraz, že si zdravý, že máš strechu nad hlavou. Tu a teraz, po vypočutí podcastu si môžeš zapnúť hudbu, jednu pesničku a zatancovať. A keď budeš večer ľahať do postele, môžeš poďakovať za to, že sú ľudia,
ktorí zdieľajú, že máš rodinu, ktorá ťa príjma a že máš seba, svoje telo a svoju dušu, ktorá ťa presahuje. Každopádne mám, Marketka, teraz takú otázku. Keďže ty pracuješ so ženami, s mužmi, aj s deťmi pri tých rituáloch, tak ak by si to teraz mohla zovšeobecniť a vybrať, aký rituál podľa teba ženy potrebujú najčastejšie a či je nejaký rituál ženský, a potom môžeme dať aj mužský, ale v prvom rade ženský, ktorým si podľa teba tá žena by mala prejsť v tom živote. Mhm. Tak já opět cítím i, který chceme, aby byl slyšený a ten je skutečně samozřejmě pravdivý. A to je ten rituál menarché, což je rituál první menstruace, ale může to být, každý ten rituál je důležitý říct, se může dělat zpětně. Ano. Protože my vlastně čas ve skutečnosti neexistuje a všechny ty naše prožitky, všechny ty malé holčičky, nevyléčený, všechny ty zranění jsou tam neustále. Vlastně to nebylo před 20 lety. Ta emoce je tam pořád. To je, my primárně se spojujeme s touhle emocionální naším tělem v rámci těch rituálů. Takže ten rituál menarché i pro mě byl obrovsky silný. To je vlastně vstup do toho ženství. To všechno, co ta změna přináší pro nás jako pro ženy. A téma ženství je obrovský téma, ženství je, no, to bychom mohli povídat, že jo, o tom, nekonečně o tomhle, co všechno to vlastně obsahuje, i ty všechny nánosy, tu všechnu tíhu, ty všechny přesvědčení, historický kontext, co my jako ženy jsme, máme často pocit, že nás už se to netýká, ale ono se nás to vlastně podvědomě týká dost silně často, jo, že máme třeba problém nějakým způsobem se vymezit nebo to dělat jinak a říkáme si, dobrý, žijeme v 21. století, ale ve skutečnosti nás vlastně tahle kolektivní i ta genetická vlastně ty zápisy velice silně ovlivňují, dokud se jako je nezvědomíme a dokud se na ně nepodíváme a řekneme si, jestli skutečně jsme v tom tak jako free, anebo jestli je tam pořád něco, co vlastně opakujeme, nebo co si myslíme, že bychom fakt měli, tak jak a jsou tam třeba i různý strachy z toho, když budeme jiný, když budeme takový, jaký si přejeme a tam to jde fakt do historie k různým, že jo, čarodejnickým procesům, to není výmysl, jo, to je fakt jako, to je fakt věc, kterou myslím si, že 99 žen na té cestě za osvobozením nějaký té svý přirozený ženský energie je potřeba se do tohle budu dostat a podívat se na ten nějaký vnitřní strach, projevit sebe sama, dělat různé věci, které třeba moje okolí bude považovat za divný, za zvláštní a ono často vlastně, když třeba právě dělám ty terapie v tom theta healingu, tak nás to vede až do vzpomínek někdy, kdy jsme za to byli potrestaný, kdy hrozila ta smrt, kdy jsme byli upálení a on je to skutečně jako pojem, který mu se říká witch wound, takový to čarodejný zranění, kdy jsme byli označeni v minulosti nebo ty ženy byly označovány a fakt tam ta hrozba byla reálná, tak to si neustále vlastně sobě neseme. Takže ten menarché otevírá celý tu řekla bych pandořinu skřínku, ale fakt jako pandořinu skřínku ženství, ano. A je neskutečně mocnej a úžasný a obohacují všechny tohle, že všechny tyhle ponory a všechno to zkoumání. A ten menarché je hodně silný, nebo minimálně pro mě byl silný, protože tam se s tím pojí i třeba téma vztahu s matkou, jo, protože matka je vlastně naše první žena, která nám nějakým způsobem dává předobraz toho, jak být ženou. Ne vždycky je to ideální, to, jak nás matka vůbec jaká byla matka, ale samozřejmě jak nás uvedla do ženství a jakým způsobem ten hodně silný emocionální zlom v našem životě, i když máme třeba pocit, že to tak nebylo, jo, to je zase jenom otázka, nakolik jsme to nějakým způsobem vytěsnili, že to tak není, ale vlastně ty vnitřní změny a ta nejistota, ten strach z těch změn, tak pokud tím nejsme provázený, tak tam vždycky nějakým způsobem vzniká.
No. Takže v tom menarché se často právě pracuje s tím, že přepisujeme tu zkušenost, se přepisuje ta zkušenost, že třeba tu matku tam právě může jako konstelačně zastoupit jiná žena, nebo Mhm. si ta žena může napsat právě dopis, který by si přála, aby jí řekla ta jí máma tenkrát, když se to dělo. A takže rituál menarché pro každou ženu určitě zpětně doporučuju. Rozhodně dřív, než ho budeme dělat třeba svým našim vlastním dcerám, Mhm. protože jsme smutní, že jsme ho my neprožili, tak je potřeba si to nejdřív vlastně odprožít sama, aby jsme zase nějakým způsobem ne, nepřenášeli na naše dcery to, co my jsme neměli a jim to vlastně nemusí být třeba příjemný, nebo to nemusí vůbec potřebovat fakt nějakým způsobem. Mhm. Takže hlavně primárně všechno, že všechno to léčení, všechny ty změny dělat jako u sebe, Mhm. než to potom A, dám. a nejaký mužský pre muža? No a pro muže je to vlastně to stejný a ty chlapečci jsou v tomhle tom, už se to naštěstí víc šíří, ale ten vstup do toho mužství je stejně Aha. vlastně pro ně podstatný, jo. A nebavíme se tady o věku 18 let, je to už mnohem dřív. A Áno. jako téma muži, ty mají svoje vlastní téma, možná to tak ještě neprožívají, ale samozřejmě vlastně to mužství, který my známe dneska, je většinou jako zraněný mužství. To, jak jako my vidíme mužskou energii, co to znamená být muž, tak zase jsou tam zraněný chlapečci, kteří neměli tatínky, maminky, který by je opečovali lásky plně něžně, jo, takže vlastně dorostli v nějakou podobu sebe sama. Mhm. A stejně tak důležitý jsou ty přechody pro ty chlapečky do toho muže v tom buď přímo jako samozřejmě nějakým rituálu, což my taky plánujeme udělat, jo, Mhm. ideálně s tím tátou, ale někdy to třeba nejde, tak s nějakým nebo s nějakým blízkým kruhem mužů, kluků, Mhm. kdy ten chlapeček si vlastně už jako nabide nějakou tu zase sebevědomí toho, že je důležité, že může rozhodovat o svém životě, že má tu vnitřní sílu a že tam to samozřejmě přichází s jinýma životní nebo fyzickýma změnama než u holčiček, ale vlastně ten věk je třeba 10, 13, jo? Áno. Týhle No. ta změna se děje potom samozřejmě postupně, není to ze dne na den, utnuto a takhle, ale No. je dobrý tam udělat nějaký takovýhle přelomovej a když se potom třeba z toho rituálu vrátí nebo z nějakého víkendu, kde byl s tátou, tak je dobrý už něco jako změnit, jo, nebo udělat nějakou oslavu toho, že hele, tak my už tě bereme jinak, máš jiný pravomoce, máš ale i jiný třeba povinnosti a vlastně fakt tyhle kroky, stupinky dělat a vlastně takhle dovíst do té dospělosti kluky, holky, sebe sama, jo, sebe Mhm. sama často vlastně, jo, protože nám může být kolik chce, ale třeba se fakt jako jsme tam uzavřený 10letý Aha. holčičky a to je Mhm. velice běžný vlastně. Bežné, čo sa deje. A to je krásne. Opäť dám pozornosť na to, že ten rituál, keď toho chlapčeka vlastne pomáham mu, pretože ja mu pomáham na tej ceste, aby prešiel, pretože on prechádza, ale v podstate ja mu vytvorím toho ducha, mu zhmotním tu a teraz a pomôžem mu pri tom prechode, aby naozaj sa odopol z toho, že už nie je chlapčekom, že ten chlapček v ňom je, ale už je mužom. Mhm. A to je úplne iná energia, keď potom tí muži, ktorí sú muži a nie sú chlapečkovia. Mhm. Jo, a my Mhm. to vieme, ktorí žijeme v partnerstve, my to vieme, ktorí pracujeme s mužmi, ktorí možno sme s mužmi a potom my to vieme aj sami na sebe, že presne, že máme v sebe, že ja konám a žijem svoj život z toho malého 10-ročného zlomeného dievčatka. Alebo stále žijem svoj život z toho, že tak ako nebola prijatá moja prvá menštruácia, pretože pre mňa to bol veľmi desivý osobne zážitok, Mhm. veľmi desivý, veľmi bolestivý, veľmi zraňujúci, tak pokiaľ si vedome neprejdem, možno nepreplačem, neodpustím tej maminke, tak stále budem z toho bodu to žiť, to konať. A tu mám jednu krásnu otázku, Marketa. Čo s tým, pretože ty si aj terapeut, takže čo s tým, keď môj pocit len z toho slova rituál je taký zmiešaný. Jeho minulé skúsenosti nie sú úplne Mhm. podporujúce. Mhm. Čo by si mu poradila? Ako by si s ním pracovala? S týmto jeho Mhm. pocitom Mhm. a s tým, že vrátiť sa naspäť k sebe je v poriadku, je to bezpečné začať najskôr u seba. Mhm. Přesně, ono, samozřejmě těch cest je spousta a ne všechny budou platit pro každýho, protože
zase musíme se řídit tím naším srdcem, to znamená, kam to koho táhne, pokud někdo má špatné zkušenosti s rituálama, nebo si o to myslí svoje, nebo fakt tam jsou nějaké podvědomí věci z minulosti, tak jsou určitě jako adekvátní ve smyslu toho, že veškeré ty pocity, které máme, veškeré emoce nás vždycky chrání. To je vlastně důležité si uvědomit, že tam jsou proto, aby nás chránili od něčeho špatného, jo? Co se nám buď stalo, nebo stalo s naším předkům, nebo se stalo našim kamarádům, jo, nebo jsme někde četli, viděli, takže to je v pořádku, že tam vlastně ten pocit je a on se nás snaží chránit. A teď je otázka, jestli my chceme zůstat v téhle ochraně, taky zase úplně v pořádku, a nebo jestli tu ochranu se rozhodneme, že už není pro nás, že víc nás to vlastně jako nějakým způsobem volá, nebo chceme se o tom dozvědět a víc nám to může dát tím, že se o tom dozvíme a tím, že to začneme třeba nějakým způsobem aplikovat nebo zažívat v tom našem životě. Takže to je fakt jako na každém a ta cesta potom je velice jako individuální. Buď se může pracovat přímo konkrétně jako terapeuticky s tím zraněním a s tím strachem a odkud pramení a kde je ten jeho kořen a proč se to stalo. A když ten kořen vyčistíme, tak potom se můžeme jako z toho čistého štítu podívat na tohle téma znova a vždycky je to v nějakém zranění nás, že jo, o nějakém strachu, který my jsme prožili nebo čeho se prostě bojíme, že znova se bude opakovat, ale takovejhle strach je dobrý prostě jak říkám, chceme, aby nás pořád tenhle strach chránil, anebo už nás omezuje v tom nějakém rozvoji, v rozkvětu, rozletu, jo, vlastně s tom, že můžu víc žít sama, být sama sebou a nejenom v takový ty škatulce těch strachů a těch omezení. A takže buď jako se může jít přímo individuálně, anebo jako terapeuticky, anebo potom si najít někoho, kdo třeba těma rituálma provází, kdo je vám sympatický, kdo s váma rezonuje a poslouchat zase to srdce a tu energii, jo. A samozřejmě někdy se někomu stalo, že za někým takovým šel. Otázka je, nakolik to bylo z toho, že chce ten rituál a nakolik, že ta osobnost ho přitahuje, nakolik to byla ta hlava. Ale i kdyby ta vlastně zkušenost byla špatná v uvozovkách, tak pro toho daného člověka vlastně byla v něčem důležitá, v něčem něco potřebovala si ta duše vlastně pochopit, poznat. Já vím, že se to těžko říká, ty případy můžou být, nechci nic zlehčovat, jo, ale prostě nejlepší je následovat, pokud se chcete rituálma zabývat nebo zjistit o nich víc, jaká je skutečně energie v ženském kruhu, kdy to je láskyplný, kdy je tam fakt to přijetí, tak najít si někoho, kdo na vás dobře vyzařuje, kdo je vám sympatický, kdo prostě se vám líbí to, co říká, jakým způsobem se projevuje, jo, protože to ne všichni jsou tady pro všechny. Jo, já nemusím být a nemůžu být ani všem sympatická, všem příjemná, mluvit jazykem, kterým oni tomu rozumějí. Takže já mluvím určitým jazykem, určitou energií, kterou vlastně promluvá jenom k určitým jako bytostem a to je v pořádku. A stejně tak to prostě u jiných průvodců. Krásne. Dobre, Markéta, my sa blížime pomaličky do záveru. Ani sa to nezdá. Ja mám pocit, ak by som tu s tebou kecala 3 minúty, ale náš čas nám ukazuje, že sa blížime do záveru. Takže ja mám na záver pripravené také 3 otázky, ktoré kladiem každému jednému hostovi. Dáme otázky, ktoré sú také hĺbšie, ktoré nás spájajú s tou hĺbšou podstatou, s tou dušou. Takže kľudne si na to daj priestor. Prvá otázka je, čo je podľa teba zmyslom života jednej ľudskej duše? Pamatuju na tuhle otázku, když mi bylo 12 a šla jsem ze školy a úplně jsem se na to ptala už tenkrát, jo. Říkám, je to rodina, je to práce, je to... Vždycky se směju tomu. Jaká je smysl? Smysl. Zmysel života jednej ľudskej duše. Za mě je to určitě to poznání, za mě je to učení, za mě je to poznání všech těch prožitků, protože ten smysl je vždycky ve smyslu, každá duše, každý člověk má smysl, každý jeho život má smysl, každý bytí má smysl a vlastně ten smysl tak, jak já ho teď jako vnímám naplno, pod
pod proudem těch všedních dní, je to, kam se to, co moje duše poznává, co začíná chápat, co si začíná uvědomovat, všechny ty ctnosti, které sbírá cestou a to si pak ponesu vlastně dál do těch dalších životů a vlastně stoupám výš a výš té lásce, do té jako bezpodmíneční lásky nazpátek, kdy už opravdu to jako cítím a budu se moc rozplynout, nebo rozplynu se, protože budu natolik bezpodmínečnou láskou, že se to stane samo. Ale je to vlastně tahle rozpomínání se na ty nejhlubší pravdy. Je to rozpomínání se. Druhá otázka. Čo by nám tvoja duša tu a teraz odkázala? Já bych odkázala, všem bych poslala teď právě, jaký to je, když cítíte spojení ze srdce do srdce s někým, když cítíte, že jste milovaný celým vesmírem, když cítíte, že jste správně tím, kým jste, když cítíte, že všechno je v pořádku a ten pocit toho bezpečí, toho spojení a té lásky, tak kdo to teď by si přál, tak ať to jenom přijme a to mi přijde nejkrásnější, nejdůležitější pocit, který bych přála každý bytosti. Tak hovoríme áno, áno, áno. Ďakujeme, ďakujeme, ďakujeme. A máme tu tretiu otázku. Ako si predstavuješ hlas svojej vlastnej duše? Ako ti najčastejšie šepká? Hmm. Já si myslím, tohle je pro mě hodně těžký dát do slov, ale jsem šťastná za to, že ten hlas jako poznám, protože skutečně vychází z toho hrudníku a skutečně jako, já nevím, jestli to slyším, nebo jestli to vidím, nebo všechno dohromady, ale vlastně to zase tady pak jako vnímám tím třetím okem, tu cestu a to, co je správně, i to, co třeba, co je toxický, kam tohle celý vede a vlastně jako celý tenhle nějaký vnitřní vidění, vedení, vidění je úžasný a dostaneme se k tomu přes svoje emoce, přes přijetí, přes spojení se s tím, že naše emoce jsou tím nejdůležitějším a nejlepším kompasem v našem životě a samozřejmě to je taky cesta, protože jsme byli často odpojovaní a často nám bylo říkáno i v dětství, že to, co cítíme, není správně, nebo že to cítíme špatně. A my jsme tomu uvěřili, takže ta cesta nazpátek není lusknutím prstu, ale je znova si jako začít důvěřovat v tom, že to, co cítím, je skutečně moje nejhlubší vnitřní pravda a nikdo jiný nemůže vědět nebo vědět, jak to jako cítím a jestli, jo, protože ta pravda, jako důvěřovat té svý vnitřní pravdě. To, že já to také cítím, tak to takhle je. A dokud to nepřijmeme, tak se ještě potřebujeme naučit něco víc, aby jsme si tohle uvědomili. Ale tam vlastně potom ten hlas začne víc a víc mluvit a my mu začneme vlastně důvěřovat a já už teď jako jsem došla do té fáze, já skutečně i slyším, co si druhý myslej. To je úplně jako ve smyslu, když je to něco důležitého, co třeba nedokážou vyjádřit a já to vlastně už mimoslovně i navnímávám, takže to je pro mě další dar, který jsem si jako vyčistila, když jsem tohle všechno odházela, to, co nemůžu, to, co nemám a tak. Kde ťa poslucháči môžu nájsť, kde môžu nájsť tvoju prácu, tvoje poslanie? Kde je najlepšie, ak sa s tebou ľudia prepoja? Tak já bych jim určitě, co se týče rituálu, teď doporučila náš Instagram, který vedu s mojí kamarádkou Veronikou Lančaričovou a který se jmenuje Přímo rituály pro ženy. Ten projekt, musím říct, je nádherný, obrovský, tam fakt všechno, co my jsme obě dvě za těch spoustu 10-15 let prošli, veškerý druhý rituálu, všechny těch nejdůležitějších takových 9 oblastí, jak my to nazýváme, který ty rituály můžou pokrýt a v který nějakým způsobem se týkají mateřství, partnerství, každodenních rituálů, práce, vlastně všechny takový ty nejdůležitější pilíře
toho našeho života, tak jsou tam pokrytý a nějakým způsobem vlastně ukazují tu cestu, jak ty rituály v těchto oblastech můžeme zapojit. A pak já osobně provázím svatebníma rituálama a právě terapiema a to všechno zase je na mých webových stránkách markétaprchalova.cz a tam je to jaká ještě druhá zase větev toho, co dělám. Takže Super. tohle to jsou nejdůležitější takový místnosti virtuální, vortexový, kam můžou druzí přijít a potkat se se mnou. Ja dám pre poslucháčov dole všetky linky na teba, na spojenie, na sociálne siete a tak ďalej, aby tí, ktorí sa s tebou chcú spojiť, aby našli to ľahké spojenie. Děkuji. Markéta, už sme úplne na konci a moja posledná otázka na teba je niečo, čo by si chcela vypichnúť, čo by si ešte chcela povedať? Je niečo, nejaká tvoja vnútorná túžba, ktorá možno ešte nezaznela počas tohto podcastu a ty si mala tú vnútornú túžbu, že na toto opýtať sa ma, alebo o tomto povedať, alebo na toto priniesť pozornosť. Tak je niečo, čo by si ešte chcela vypichnúť zo seba? 11, tak ať je to něco požehnaného, co teď řeknu. No já bych přála nám všem, aby jsme skutečně, jak to říct, aby to nevyznělo jako klišé, vědomí toho, že všichni žijeme tak nejlíp, jak umíme, že to je to nejdůležitější, co bych chtěla teď říct, že všichni naši předkové, my žijeme tak nejlépe, jak umíme, jak v tuhle chvíli dokážeme. Naše vědomí a vědomí ani druhých lidí nejde nějak jako urychlit, nejde to uspěchat, prostě každý má tu svoji cestu a první, to nejdůležitější je zkusit aspoň někdy si zažít, jaký to je cítit soucit sama se sebou, soucit s tím, že teď žiju tak, jak nejlíp umím, i když se mi spoustu třeba věcí na tom mém životě nelíbí, ale jdu správně, jdu jak nejlépe umím, jdu tou cestou a když budu mít to vnitřní přání, když se budu ptát toho vesmíru, jak třeba dojít tam, kam si přeju, jak změnit to, co si přeju, tak tahle otázka, jak ta, je za mě úplně game changer, život měnící, protože se vám začne ukazovat to jak, začne se vám otevírat cesta, takže ať už ve svém životě řešíte cokoliv, tak se začněte ptát jak. Ne na to proč se mi to děje, ale jak to mám změnit, jak mám tohle dosáhnout, jak tohle můžu pocítit a ono to přijde. To přísahám čestný skautský, že se to tak stane, protože to je zákon vesmíru. Ta odpověď přijde dříve nebo později. My, ktorí sa pýtame, dostávame odpovede. My, ktorí počúvame, nachádzame. My, ktorí konáme, žijeme. Takže Markéta, ďakujeme ti krásne z celého srdca a ja žehnám tebe, tvojej práce, tvojej rodinke a žehnám každému jednému archetypu, ktorý stelesňuješ. A z hĺbky svojej bytosti, z mojej podstaty ti ďakujem za to, čo robíš. Ďakujem za tú tvoju osobnú cestu, ktorou nám ukazuješ, ako prispievaš a ako pomáhaš nášmu ženstvu, nášmu mužstvu, ale v prvom rade ako pomáhaš dušiam sa zhmotňovať do tej hmoty. Takže ďakujem, Markéta, žehnám ti a budem sa tešiť na ďalšie příště. Další spojení. Já ti taky moc děkuju, posílám spoustu lásky všem, kdo to doposlouchali, kdo to slyšeli, tenhle rozhovor. A spoustu lásky všem. Děkuju. Děkuju za tenhle prostor.